Ahoj lidi, dneska tady máme já mám také telefon zapálený na bedně, takže přes bednu bude takový toto kábel. Můžete dát na hlas, úplně na hlas. Takže to budete hrát to takhle. Jo, takže já teda takhle, bude to dobrý? Slyšíte mě? No. Takhle? Jenom jak to mám dát. Lepší to bude takhle, ne? Já si myslím, že jo. Takže a můžeme na to začít. Já si teda bednu vemu sem. Se hodinám. Teďka jsem na posteli, takže to na naši válezu. Takže máme to tady. Máme tady chudu a bohatou rodinku. To teďka nebudeme dělat. Ale budeme dělat tuhle rodinku. Klasická. A minule jsem si byla to videjko, ještě to není na YouTube a teďka ukážu, si hraju a tak a jakože prostě jakoby vám ukážu, jak se to dělá a jak můžete natočit obrazovku a tak. Takže tady tuhle věc, počkat, mám to zakroužkuju. Co Marovi? To bylo minulý rok, ne? No. Tady to věc. A takhle to dělat bude. Na okno. Tak, tady tu věc. A já jsem nechtěla, já nevím jak, ale prostě jsem měla zapomněla, jak se to dává na YouTube. Protože na YouTube mám jedno video, tady to je ono, na to jsem dala 40, takže asi 23. Takže ahoj lidi, podle doby zase hrám. Teraz mám připravenou rodinku, takže vám jdeme představit. Takže, tohle je, musíme jít hýbat pod tou postavičkou. Jo, pošli se mi to normálně. No a takhle tady to. A tady to já to dám potichu teďka. No a tohle to bude teda vypadat jak asi takový. Takže vám jdeme přes. Takže tohle to. Nevím, ale teďka vám pustím to video, abyste věděli, jaký to bude. Tak když se podíváte na tohle video, tak tak je to takový tohle prostě. To, jak to budeme hrát, jak to budu hrát a jak to bude pokračovat, vám řeknu. Prostě já to nebudu moc ukazovat ještě dál. Ale co udělám, musím to nějak dát na YouTube. A já nevím, jak se to dává na YouTube, jo? Já nevím prostě, jak se to dává na YouTube. A jako upravit? Nebo nastavit video. Můžete opět nahradit, tam se to tohle. Vyzkoušet. Nechci, děkuju. Sloučit. Já nevím, co mám udělat. Povolit. Asi takhle, takhle to udělat. No takhle. A nevím jak. Uložit. Asi tak. A takhle. A teďka takhle. To je umělejší.